On měl konkrétní hospodu, kam chodil. Miluju hospodu. Protože se to za den 300krát vyplo. Tak se s tím nikdo nemazlil. Takhle je to přesně ono. Každý najde tam ten svůj osud. To já mám rád. Píše se rok 2022. A u stolu Štamgastů etalonu české společnosti zbývá poslední pijan. Je jím 75-letý herec Jan Kaniza, který se v roli advokáta Zatloukala, stal součástí legendy jménem hospoda. A jehož spolustolující jsou už do jednoho v pánu. Úspěchu kultovního sitcomu, jenž v barandovských ateliérech natočil v druhé půli 90. let režisér Jaroslav Dudek, přitom na začátku nikdo nevěřil. Říká vám něco tahle znělka? Patří sitcomu Nováci, vůbec prvnímu a nepříliš zdařilému pokusu televize Nova o komediální seriál. Pravda je taková, že Železný v té době dramatickou tvorbu moc rád neměl. On tvrdil, že na komerční televizi seriály nepatří. Přesto to ještě jednou zkusí a vzniká hospoda. Za jejíž režisérskou taktovku se postaví ostřílený kumštíř a režisér mimo jiné i slavné Nemocnice na kraji města, Jaroslav Dudek. Takže to bylo všechno na vysoce profesionální bázi dělaný. On byl neskutečně připravený a věděl, za jakým cílem jde. Pro mě to byl garant toho, že ten seriál musí dopadnout dobře. A zároveň mě k tomu ještě lákalo prostředí. Hospoda mě vždycky lákala. Miluju hospodu. Přesto se ozývaly silně znějící hlasy. Pro koho to děláme? Kdo se na to bude dívat? Ty chlapi, co chodí do té hospody. A režisér Dudek říkal, počkejte za 10 let. Ukažte mi člověka, který nikdy nebyl v hospodě. Takže všichni to znali a ztotožnili se s tím. Každý najde tam ten svůj osud. Myslím si, že spousta žen zažívá to, co zažívala Veronika Žilková s Láďou Podměšilem. Tenhle ten pán, děti, to je váš tatínek. Tohle jsou tvoje děti, jestli si ještě nezapomněl, že vůbec nějaký máš. V mikrosvětě, který ve scénáři na základě vlastních prožitků z pražských lokálů a putik vytvořil scénárista Jiří Drejnar, se musí každý pivař cítit zákonitě dobře. V některých hlodá přesvědčení, že u nich v hospodě je to taky tak. On měl konkrétní hospodu, kam chodil a kde zažil tyhle ty situace a tuhle tu sešlost. A to byla hospoda na Újezdě a u Regenta. A naproti je notářství a nějaký soud nebo něco, takže to, tam se scházeli prostě různý lidi. U toho stolu se sešel průřez celou společností. A ty lidi všichni spolu našli společnou řeč, měli společný humor. Já si myslím, že jsou to dobře vymyšlené figury. Kotelník Babula. Bruňa Poloče, který pivo skoro nepil, a udělali z něj hlavního piva, že on pil víno a ne pivo. Špeditér Novák, psychiatr Prášek, právník Zatloukal, harmonikář Joska a kamelot David Koliáš. Krytinář dostal životní roli, byl šťastný, že hraje s velkýma hercema, jak on říkal. My jsme si sedli s tou společností, takže jsme se těšili na další natáčení. Mimo jiné to byl seriál Petra Nárožního. Kachna! Co je? Uši máme dvoje. To je figura, co? On ponoukal, on postrkoval takhle a to já mám rád. A měl to rád i režisér Dudek. Já jsem měl prostě hodně volný tým v opratě, abych tak řekl, a když jsem přišel s nějakým vtipkem nebo s nějakou glosou nebo s něčím takovým, tak on vždycky jako jásal a říkal, to je dobrý, to tam dáme a tak. A ač by se mohlo zdát, že herci na place pili pivo po hektolitrech, tady beze zbytku platí, že zdání občas klame. Takže kdyby echtovní pivaři viděli, co jsme dělali s pivem, tak by jako se chytali za hlavu. My jsme museli ulejvat do kýblu pod stolem, třeba jako, že už je upito a že z jiný záběr a tak. Ty půl litry byly upraveny. A vešlo se do nich pouze necelé 2 deci zlatavého moku.
A tak herci za jeden natáčecí den vypili maximálně 3 5-stupňová nebo 8-stupňová piva. No a mě z toho tekla pěna. To pivo bylo teplý, nebylo dobrý. Nešlo to se řídit, protože se to za den 300krát vyplo. Kvůli zvuku, když jsme točili na ostrom, se vypnout chlazení. Takže si myslím, že žádný hospodský i ten mistr svého oboru by tam pivo nenatočil. S pivíčkem je to jako se ženskýma. První pivo je jako první rande. Jediný Jiří Menzel pivo nikdy nepil, v hospodě se cítil nemístně. Nikdy se nenapil. Občas bylo vidět, že by strašně rád si to zarežíroval, nebo že by byl na té druhé straně. A i přesto, že byl po několika epizodách pozměněn scénář a z doktora Práška se stal vinař, ve skutečnosti pil rybízový džus. Všude rozhlašoval, že buduje novou koupelnu, tak to dělá jenom kvůli penězům. A nezapomeňte zase zítra přijít, šmudlíku. Hospoda měla být též posledním pokusem legendárního, tehdy 73letého herce Miloše Kopeckého o roli v televizi. No a on tam měl docela jednoduchou větu, on tam přichází jako štamgást a nebyl schopný říct tu jednoduchou větu. Popletl vždycky. Jednou, dvakrát, třikrát, pětkrát, sedmkrát. A ten Dudek nám řekl, vidíte, že to není možné, musíme na den přerušit natáčení, ale šel za ním a řekl, Miloši, skvělý, děkuji, jsme hotovi, byl jsi báječný. A ten Miloš odešel domů s vědomím, že je neustále ten brilantní šarmér a že to zvládl a odešel a za 3 neděle na to umřel. To byl pro mě možná nejsilnější zážitek z té hospody. A zároveň nejsmutnější. Roli důchodce Horáčka nakonec přebírá Lubomír Lipský. Ahoj, dětku. Neříkej mi dětku. A ti taky neříkám cucáku. Na poslední chvíli je do své role nepříjemného pana domácího Jonáše obsazen také herec Václav Knop. Oni mě okamžitě vzali do toho kolektivu, nebyl vůbec žádný problém. Fandili mi, já jsem fandil jim, jenom prostě na tom place, když se potom hrálo, no tak šli proti mně a já proti ním, ale jinak to bylo strašně příjemný. Václav se ve stvárnění legendárního tělocvikáře, jehož cílem je zavřít Duškovi hospodu, inspiroval ve svém dabingu Franka Barnese ze seriálu Meš. Mám se rád, jsem dobrý, jsem výborný, jsem učitel, jsem úspěšný, patří mi barák, no tak co víc? To byla jeho životní role. Styk, pozor a odchod! Svým herectvím v epizodě Forbes dokázal po počátečních pochybách režiséru Dudkovi, že si vybral dobře. Tak. To je dobrý. A moje prachy jsou v prdeli. S velkou chutí jsem si to odehrál a došel jsem do šatny a za chvilku přišel pan režisér a říkal, tak Václave, takhle je to přesně ono, teď už jsem klidnej, už tě nemusím jíst, už se trefíme. No a tím pádem jsem se uklidnil i já. První díl cyklu komedií nazvaného Hospoda se na obrazovkách Televize Nova vysílá v podvečer 7. září 1996 a ve sledovanosti si nevede špatně. Na Nově, když něco nemělo sledovanost, tak se s tím nikdo nemazlil. A tak se spustí smršť více či méně zábavných epizod. To jsou rozehrané anekdoty, které vedle typicky hospodské zábavy mnohdy vynikají i morálním přesahem a poučením. Tak se podívejte, příteli. A potom se říká, že vážná muzika lidi zušlechtuje. Celkem jich během let 96 až 97 vznikne ve 2 sériích 52 a všechny se odehrávají pouze mezi 4 stěnami papundeklové dekorace. To je báječný. Večer co večer sedat ke stolu, štamgasti, a večer co večer slyšet zajímavé a báječné historky a řešit situace a zažívat srandu, zažívat to hospodské pábení, ty úžasné a nesmyslné vynálezy a nápady. Seriál, který byl na začátku považován za snůšku pivních řečí, na které se přece nemůže nikdo dívat. Po čase, přesně podle predikce režiséra Dudka, vyzrál v kultovní záležitost,
kterou televize Nova každé léto s úspěchem reprízuje. A ono to netrvalo ani 10 let a byl z toho fenomén. A dokonce Dudek potom řekl, to byla po nemocnici na kraji města moje nejradostnější práce. My máme na co vzpomínat, protože ta doba už se nevrátí. Točili jsme to v takový tý euforický době. Dlouhá léta se vedly sáhodlouhé diskuze o jeho pokračování, do kterého se po smrti nekompromisního režiséra Jaroslava Dudka nikomu nechtělo. To byl naprostý nesmysl, aby to dělal někdo jiný. Já si myslím, že už by to nikdo nedokázal a že by to prostě nebyla ta hospoda. Přesto si na scénáře ke zcela novým dílům nechala televize Nova v roce 2001 vytvořit dramaturgický posudek scénáristou Gustavem Opustilem. Od realizace třetí série, ve které se Jonáš měl stát poslancem, a postavu doktora Práška, s kterou Jiří Menzel už nechtěl pokračovat, nahradit novinář Meluzín, se po dlouhých průtazích v roce 2005 kvůli pokročilému věku štamgastů nakonec upustilo. Vznikly tam prostě jiný projekty, jiný priority a tak dále. Nebylo by to dobré, já myslím, že to dobře dopadlo, že to nebylo. Ztratilo by to ten půvab těch prvních dílů a těch bylo 52 a to si myslím, že stačilo bohatě. V roce 2014 zemřel scénárista Jiří Drejnar a postupně i většina klíčových hereckých představitelů. Už hraju úplně jinde. Dnes, kdy u pomyslného stolu zůstal Jan Kaniza už zcela sám, se sluší celý dnešní příběh zakončit větou z jeho úst, která ani nyní, více než čtvrt století po televizním uvedení hospody, nestratila svou platnost. Pamatujte, že v hospodě je líp, jak na světě. Svým způsobem z určité nostalgie bych si tam šel sednout znovu, ale při plném obsazení. Což už bohužel není možné. Bohužel není možné. Tak vlastně aspoň na jejich zdraví. Já mám vlastně hospodu spojenou, krom toho, že tam byly, už tam byla úžasná parta lidí, tak já ji mám ještě spojenou s osobním takovým jako potěšením mým, protože já jsem vlastně na hospodě, na první hospodě, na prvním cyklu jsem zjistila, že jsem těhotná, čekám dceru a mezi těma dvouma hospodama jsem stihla porodit dceru. Takže vlastně jsem vždycky hospodu mám spojenou s dcerou, no, která tam se mnou těch prvních 26 dílů hrála, aniž to tušila, že hraje.